Zdravím lidi a vítejte u mého dalšího unboxingu. Tentokrát je to na limitovanou edici hry Black Hole. To je samozřejmě hra, která je vyvíjená s Fiola Softem a tato hra je hra, ve které jsem i já. Ovšem, to mě nějak nebrání k tomu jí když tak zkritizovat. Samozřejmě, tahleta edice vlastně je artbook a k tomu ještě kartičky. Bohužel tohle to není v nějaké krabici nebo tak, ale myslím si, že i tak to půjde krásně položit na poličku a případně karty zasunout dovnitř. Když říkám limitovaná edice, tak si opravdu nedělám srandu, protože těchhle těch artbooků je přesně 1000. A každý artbook obsahuje malou kartičku, která říká třeba, že tady tohleto je číslo 637, takže 637 z těch 1000. Zajímalo by mě, kdo má právě číslo 1. Podle všeho jsou rozděleny zcela náhodně, takže nemám tušení, kdo může mít číslo 1. Takže první věc, na kterou se asi podíváme, jsou tyhle ty limitované kartičky. Na první už tady hnedka můžeme vidět kapitána Jetsona. Takže tady rozbalím nenápadně. Oni jsou zase krásně zabalené. Takže takhle to. Tím krásně myslím, že se blbě rozbalujou, samozřejmě. Ale tak to není věc, kterou bychom hodnotili. Ale samozřejmě, jak jsme se naučili u Lords of the Fallen, čím je hra víc hardcore, tak tím horší je dostat se do volení, takže to na tom případě to krásně dodržou. První kartičku, kterou tady máme, je kartička kapitána Jetsona s podpisem samozřejmě voice actora. Další je tady Aty, zase s tím, že tady máme Atyho podpis. Mě už jsem viděl hezčí podpisy. Pak Nayfake s Nayfakeovou podpisem opět. Pak je tady Smusa se Smusovou podpisem, pak je tady největší hrdina, nejúžasnější na světě a samozřejmě pilot lodi Endera, což je skelet a toho samozřejmě představuji já, Martin Rota. A potom je tady Selassie s zelenou kartičkou, pak tady samozřejmě Baty Aqua Queen, jak já jí říkám, což absolutně mě za to nesnáší, ale budu jí tak říkat dokonce. A pak je tady House, který vlastně by měl být v datadisku. Nebo jednoduše je prostě v DLCčku. Co můžeme najít v artbooku? V artbooku jsou samozřejmě představeni vývojáři vlastně veškerý, tady nějaký Fiola, co jsem v životě neslyšel, nebo Geluc, kdo ví, kdo to je. Potom jsou tady popsané jednotlivé věci vlastně o jednotlivých charakterech, které tak nějak představují jak charakter, tak se dozvíme i něco právě o voice actorovi nebo prostě o youtuberovi, který namlouval tohoto. Takže by mě schválně zajímalo, co je tady napsáno o mně. Raději nebudu číst, protože možná se dozvím věci, které bych nechtěl vědět. Zároveň, co se mi hodně líbí, je tady i původní design, jak charakter měl vypadat. A tady si můžete všimnout, že vlastně můj charakter měl mít původně berle. Což je zajímavý samo o sobě, jako berle v určitém slova smyslu, prostě měl být součástí a nakonec se rozhodli, že pro můj charakter vytvoří určité robotické nohy a proto se jmenuje skelet, protože to referuje na exoskeleton. Další část jsou pak informace o entitě a samozřejmě návrhy jednotlivých prostředí. Definitivně musím ocenit jak kvalitu ilustrací, tak kvalitu tisku a musím říct, že mám určitý pocit pýchy z toho, že právě jsem součástí tohoto artbooku. Jak vidíte, tak edice je to docela malá, protože obsahuje pouze artbook a tyto kartičky, ale Fiolasoft je nezávislé studio a zároveň edice byla velice levná v porovnání jakékoliv jiné limitované edice. Věc, která mě trochu mrzí, je ta, že artbook nemá žádné místo, které by mělo nějaký záhyb papíru nebo něco, kam bych mohl kartičky vložit, a tak se trochu obávám, že by se kartičky mohly ztratit. Avšak pokud budou ležet pouze na poličce v záhybu tohoto artbooku, tak by neměl být žádný problém. Jak jsem říkal, tahle edice je kompletně vyprodaná, avšak já tady mám jeden extra kus, který můžu dát do soutěže a zároveň několik Steam klíčů, které můžu dát do soutěže. Takže proto, abych to udělal co nejjednodušší, vlastně kdokoliv tady bude komentovat a napíše něco jako skelet je nejlepší do komentářů. Napište normální komentář a pod to napište skelet je nejlepší do komentářů a když tohle to uděláte, tak budete zařazeni do slosování. Nechám tohleto slosování, řekněme, 2 dny, ano, 2 dny, takže vyhlásím vítěze ve čtvrtek v 16:00. Takže děkuji za vaši pozornost, zatím se mějte a čau.